Antonín Štěpánek porazil v Milovicích Rusa Jegora Novikova po setech 6-2, 6-4. Tondo, pojďme po stopách toho zápasu, kde se to podle vás zlomilo? Tak podle mě nejvíc. Asi mi pomohl, že jsem vyhrál první set docela hladce, dvakrát jsem breaknul, držel jsem si servis. Na začátku druhého setu tam jsem vlastně taky hnedka breaknul, držel jsem si servis a pak jsem bojovali hodně o můj servis, to byl 2-1 pro mě. Já jsem si ten game teda potom prohrál, ale v zápětí jsem ho breaknul na zpátek a vybudoval jsem si vedení 5-2. Když jsem zahrál potom s tou 5-2 na servisu, tak jako už ne tak koncentrovaně, udělal jsem pár zbytečných chyb. Mě breaknul na zpátek, ale s tou 5-4 jsem hnedka 40-0 a doserviroval jsem to, no, takže jsem rád. V čem byl podle vás soupeř dneska nejbezpečnější, nejvíce nebezpečný? No, docela slušně hrál jsem výměny, právě za toho stavu 2-1, tak tam už ty míče strašně ohráli, strašně se zpomalili a bylo to fakt těžký zahrát nějaký vítězný úder nebo si to i nějak připravit. Vlastně to bylo tak, že jsme jenom spíš dělali chyby a on těch chyb tady v tu dobu dělal míň a docela dobře tlačil za začátku, ale jak říkám, udělal taky pár chyb, což mi pomohlo. A takže já se tím, že dělám jako méně chyb, no, v nějakých chvílích. Jegor Novikov mezi muži nemá příliš odehráno. Věděl jste to a bylo to znát na kortu? Koukal jsem se na nějaké výsledky. Nevím, jestli mi to přišlo, že nějak to je znát nebo není to znát. Koukal jsem se, že jenom v juniorech hrál nějaký turnaj ještě, ale vůbec jako se nevěděl, co od něj mám čekat. No, chtěl jsem vyhrát jako každý zápas a povedlo se mi to. Včera jste hladce porazil Kristiana Kubíka, povolil jste mu jenom jeden game, tak se pojďme ještě ohlednout za tím zápasem. No tak to byl zápas vlastně první kolo kvalifikace. Kristian odehrál bych řekl jedno z jeho horších utkání, kdy vlastně ten byl letěl třeba maximálně třikrát přes síť, on dělal strašný množství chyb, vůbec si nepomáhal ani tolik servisem, hnedka z prvního balonu vždycky udělal nějakou jako zbytečnou chybu, takže jsem to měl hodně ulehčený tady tím. No. Jste v Milovicích byl třikrát jste postoupil maximálně do finále kvalifikace, jestli se nepletu, tak jak se díváte tady na to? No tak řekl bych, že jednou jsem porazil za první kolo Andru Krstova docela dobře, pak jsem prohrál s Markem Řáčkem smlouvně, no. Pak si pamatuju, že jsem ještě porazil v první kole Dominika Rečka jednou a pak jsem prohrál s tím Vojtkem Markem Polákem a tam jsem jako mohl vyhrát, jsem v prvním setu jsem vlastně měl jeden set bol, a v druhém jsem měl asi šest, takže to bylo strašný, jsem hrál špatně, no, ale teď se mi to povedlo a jsem rád, no, určitě. Jak zatím hodnotíte svoje letošní působení na Futurech? Dá se říct, že máte v podstatě 50% úspěšnost? Jo, tak ty Futury v létě to byly takový jako zvláštní, protože já jsem v tu dobu maturoval, takže jsem neměl jsem tolik nahráno a bylo to těžký zvládnout jako hlavou, takže jsem to hrál jen tak, jako aby jsem hrál nějaký turnaj, ale teď jsem rád, že jsem dostal šanci zahrát se tady ty turnaje a docela se mi daří, no, v zimě, zatím jsem byl třikrát, že jo, hlavní a dva body, takže jsem spokojený, no, za... Maturita, předpokládám, dopadla úspěšně, tak co je teďka třeba ve vaší hlavě do těch plánů do budoucna, vyrazíte na nějaké turnaje do zahraničí? Jo, maturita byla úspěšně, no, já jsem se dostal na výšku, takže teď studuju FTVS, ale určitě bych chtěl vlastně studuju to kombinovaně, takže mám víc času, ale určitě bych chtěl někam letět i do zahraničí na turnaje, no, s klukama nějakýma seznam. A teďka ty nejbližší plány turnajové tady v Česku, nebo co plánujete na ten přelom roku do konce roku? No, nevím, no, právě jsme plánovali, že bychom někam třeba letěli, ale to možná až po novém roce. Teď vlastně asi budu spíš trénovat a nějak se zkusím jít do té školy, no, aby jsem zvládnul plný semestr. Díky. Jo, díky.